lidi, já vás vítám u dnešního vlogu a tam je Marťa. Jo, ten magic, to zamává, to je Marťa. A já se jdu takhle krásně čistit našeho Zeuska. Už jsme dlouho neměli klasický vlog od koní a Marťa volá mamce. A já tady tak čistím jako toho našeho Zeina. Tady máte Farida, který se mi zdrhne, tak dostane pod prdeli. A tam za ním se schovává Dafin a tady je Onward. Takže jsou tady stále všichni koníčci. Tady si nemělo. Dědo? Má už i dědo. Tady babička nebo mamka? Tam hezky bříško. Hezky krčiče. Ne, že kdyby nahodou, tak řekni mamce, že dojdu vody dítě dom. No a je teda už půl osmí. Aspoň bude něco to otřepat. Faridek tam má balon a nějak si s ním ještě nehrál. Ani se mu nějak nechce. Fary uní. A Fary teda má furt nateklý tohle toho pindíka. A zítra dojede veterinářka a bude mu dělat co no. Takže zítra už se konečně dozvíme, jestli je Fary hřebec nebo valach. Čau čumáku. A nebo v úterý teda říkala pondělí úterý, že tam budem. Takže uvidíme, který den dojede. Bude se dělat sono. Hlavně tam, kde má sedlo. Bude se brát krve. Jestli tam něco není. A i onouškovi se budou teda brát ty krve už konečně. A takhle hezky to bříško rozmasírujem. A ještě tu sedinku jeho. Pořádně vidí. Krouživými pohybama. A proč to dělám, lidi? Protože žbílkem, když děláte krouživý pohyby, tak mu tu pokožku rozmasírováváte a rozmasírováváte mu vlastně celý to tělo, vlastně všechny ty svaly, všechno, a proto se to dělá, aby jsme rozmasírovali jeho pokožku. Farid má teda svoje čištění, který já ho budu brát jenom na úzdečce. Jo, viděli jste to, hejte se, masakra, chuj. Takže já budu bude Farida jenom takhle jako ze sedla a Marta se bude brát onouša, Dafin teda zůstává, Dafin už dneska dělal, ten tahal žoky s plesnivým senem, který jsme tady měli zase požehnaně, protože jsem kupovala balík a on byl 100% nevýnosný, jako fakt 100% tam bylo tyjo, 5 žoků obrovitánských plných. Bylo to plesnivý, takže zítra jdeme pro seno. Dafi, co ty na to? Jak jsi na tom dneska? Dafík si říká, nech mě bejt a dej mě spát, dej mi trávu a ahoj. Vidíte, jak je aspoň unavený? Však má makat, jsme tak. Dafi, nalaz to můžu se vyškolám. Takže si já jdu do častici Zeivsa nasedlat a pak se se ozvu. Martě už má nasedláno, já mám tady sedlo, tady jsem si hodila takhle věci. A tady mám teda ještě poprsák a uzdečku s udídlem. A někdo se mě ptal, myslím někde, co děláme první. Pokud máme koně uvázanýho, tak jak má Martě uvázanýho, on už je první, sedláme, potom dáváme uzdečku. Jo, Marti jsem půjčila svoji uzdečku, jo, kdyby se někdo ptal, protože ona tam má gumové udidlo pro onyho. Takže já budu brát na dvojitý otěže a uvidíme, jaký to s ním bude, protože tam potravuje Farid s Dafinem, tady je Zein. A já vlastně mám teda tady tohle sedlo, toho kifra. Vlastně tady s tímhle, tady to je beránek a dečka modrá, kterou znáte určitě z pár videí. A je to teda lidlovská dečka, kterou jsem si teďka už byla schopná konečně vyprat. A beránka mám teda tady tohodle, toho dostal Zeus k narozeninám. On má taky novýho beránka. Nechci. Ony má taky novýho beránka modrýho, kdyby má Martia trošku pak uhla, tak já vám ho ukážu. No ale abych se vrátila k tomu sedlání a uždění, tak všechno děláme teda z levé strany, nastupujeme na koně z levé strany, uzdíme sedlám. Je to dle pravidel, protože před x rokama byly zbraně. A
tak aby se ty vojáci nějak nepraštili asi těma zbraněma, no, takže by koně nepraštili, nebo koně nebo nesplašili, tak se vlastně začalo všechno dělat z levé strany, což se oficiálně už používá dodnes. Já toho nejsem zastánce, což Marťa taky není zastánce. A když prostě... Není správné obuvi u koní. No, Martě má krosny, za to bych ji nakopala úplně nejvíc a... No, ona už je zvyklá za těch 5 let. No, ona je prostě furt vybodovaná, že jo, Martě? A takže jakoby neměli byste mít krosky, ale nějakou pevnou obuv, jako jsou třeba nějaké boty, takové pevnější. A Martě se teda opět potom přezuje a vezme si svoje boty, který má jezdecký z Decathlonu. A pojedeme ven teda. Že je docela chladno, což je úplně super, protože aspoň nám nebude vedro, že, Martí? Mm-hmm. Kdybyste se ptali, co má tady ony, tak to se odřel o ohlávku, jo. Klasicko, jo, není to malý. Tohle není to ohlávku. Malý. Je na několikátko to je. Nevím. Kupovala varanovi. Ukáž, já se na to pak... Není mu malý. To má no a ono už teda tam vidíte kousek modrého nového beránku, že, Marťo? Jak jinak nežli modrá. Takže k tému uždění a sedlání. Já teď teda přijdu k Zeusovi, první si tam hodím sedlo po celovou dečku, pak teda toho beránka, pak sedlo, hodím si podbřišák, teda ten poprsák, tady tenhle. A pak si ho teda budu teprv uzdit s tím, že když mám nauženýho koně, tak si vezmu tu ohlávku, dám si ho na krk koně a nechám si jen na ten uvázaný. Nikdy, nikdy, ne, že byste měli uvázanýho koně za udidlo, jak vidíte, tak Farid rozvazuje Zeusina, ale vždycky jakoby rozepnete tu ohlávku a hodíte mu to na krk. Takhle vám ani nezdrhne kůň, že? A je to vlastně jednodušší než, nebo je to bezpečnější než toho koně mít uvázanýho za úzdečku, protože si může vytáhat koutky, odřít a je to v čudu. No a když máte opačně, nemáte koně přivázaného, ale máte ho v boxu, tak první co děláte, takže mu dáváte úzdečku a pak teprve sedlo. Takže když mám koně na štontu, a nebo uvázanýho, tak první mu dávám teda sedlo, když ho mám na volno, tak první uzdečku a pak teprve sedlo. Tam jsou ty žlutý otěže. Jo, jsou tam pohozený, nevidíš je? Takže to by bylo tady k tomu sedlání všechno. Tady jsou, dívej. No jo, tady. No. A já si jdu teda nasedlat a nauzdit two horses. Což já si jdu teda jenom nauzdit, já se ještě vezmu Faridovu věci. Jdu si vzít Farida na ruce, jenom tak jako, že lehce, tože tohle je Faridova uzdečka, kterou zdědil po Zeuskovi. A já mu jdu dodat a beru si ho jenom tak jako, že na uzdečce, na lehko, na vodítko a jdu s ním, teda s nima a s Marťou ven. Tak my už jsme připravení, Marťa má teda bez udidlovku, ale má tam hozený odidlo. A já mám tady takhle, jak jsem vám říkala, že takhle se uvazuje kůň, tak tady mám takhle hozenou ohlávku, normálně ho mám naužděnýho, nasedlo, no a já mám tady vlastně takhle ten poprsák, který jsem kupovala z Ústého Farida. A tady mám takhle to sedlo a hezkýho beránka. Mám hezkýho. No já Martě potvrdí. Tak pojď do komentářů, napište, že má hezkýho. No samozřejmě, že má hezkýho Martě, protože má modrýho. Aha, a proč jdu z blbý strany? A už mi zdrhá druhý kůň. A říkám vám, že všechno z levé strany a sama to jdu dělat z pravé. Dobrý, ne? Lidl. Ten koníček je tam hezky. A oni tam chybí už 4 koníčci. Tak. Já si ho tady dotáhnu. Nezvládnu to jednou rukou. Nezvládnu to jednou rukou, takže takhle se dotahuje kuň a já ho jdu dotáhnout. Takže já se jdu pro Farida, který stagnuje u Dafina. Marta tady nechala vidličky, ale to nevadí, protože my stejně jdeme ven. A vidličky hodíme mimo vohrádu, pak je uklidíme. Tady máme teda seno a trávu. A tady je teda Faríšek, kterýho já si vemu. A tady je pan Dafíšek, kterýho jsme prodali, jo? Kdyby náhodou se někdo zase ptal. Kdyby se náhodou někdo ptal, kde je Dafin, tak Dafin je tady. Dafin zůstává doma, Dafin s náma dneska nejde na zkušební jízdu. Tak, já doufám, že to nevyrve, protože my tady ještě furt nemáme dveře.
A já se vytrazit toho Farida a jdu za Zeuskem. Tak tady máte Farida. Na uzdečce tady je Zeus a musím se vám pochlubit. Jarda, co mi jezdí Zeuska, tím pádem ho zdravím. To zní jak blbě, ale jo. Zdravím tě, Jardo. Tak mi spravil otěže a lidi spravili sedlo. Takže super parada, protože už se mi tady rozvlípalo. A teď vypadá úplně luxusně. Jak nový a Martina Onouškovi. A jako takhle nějak jako asi půjdem. Akorát já už asi nebudu natáčet, protože to bych se asi zabilo. Můžu natáčet Martina. Nenatáčím můj velkou prdel a můj velký prdel. Tak takhle to vypadá z pohledu Onouška otěže. Mám tady zahozený. Ty krásně zapadající sluch s Oniškem. Furt ho máme jako kdyby na jedné otězi, tady na tyto. A jenom si přidržu tady tuto, aby si člověk na ně neslápl. Nešlápl. Tyjo, já šišlám, jak jsem byla s Lilou. Tak to je malá. Ne, tohle tam jsi jako docela hubená, jako. Já to černá. No, taky. Si říkám, Majo, můžem tě točit ve tmě, jak cváláš. To je dobrý nápad. Dáme si závody, ne? Noční, tak jak ty měla ty hasičky. Jo, no. Jsem byla včera na nočních závodech. Začínali jsme soutěžit až v jednu ráno. Že? Byla pěkná tráva. Krásný oného krk můžete vidět. A to je ten můj beránek. Víte, vypadá jako by pelikaně, ale tady on vypadá tak to modrá. Tmavě modrá, to je on, jo. To je taky nádherný. Prýž je nádherný. Tady je Zuzu, jsem u Maju. A tady je moje drží. A předtím on je doma, aha. A pak ještě čtvrtý nuny, že máš? Já mám dvě děti a čtyři koně. No. A kdo uhádne, kde je to druhý dítě? Pište své tipy do komentářů. Takový Maje těho. Ty vole. Tak a my se vám ozvem až z tamtý louky, která je tam vzadu. Takže zatím čus bus. Tak lidi, máme tady rys kroku. Pustili jsme Farida na volno, tak uvidíme, jak bude reagovat. A mě se někdo píše, tam je motorka. Někdo tam jede. Jo, a on jde za náma, takže on bude běhat s náma jako dafík. No, risk je zisk prostě. Tak tady je Fary, je puštěný. Tak na volno. Víte, nikdo ho nedrží. A drží se on, jo. Takže víme, že vůdce on vina. Ne, oni jsou znamení. Já nevím, kdo je vůdce. Já taky ne. Jak to vyjde kohokoliv, tak Fary ty hodně z toho vždycky někoho odvede. No, to je ano. A jinak Fary jde takhle na volno. Já Farid jde opravdu na volno, já ho nedržím, ani Martě ho nedrží, nikdo ho prostě nedrží. Jenom tam mám docela strach, tam je seno. Co je tam? Jo. On je úplně cute. Farid, pojď! Pojď, jdeme! Tak teď se zhrává, jestli dojde. Jo. Ale jo, on je jako dobrý buštík. Jsme zhubne. Takže teďka to takhle asi nějak bude jeho náplň práce. Plus teda ještě nějaká práce na jízdárně, jakoby v kruhovce. No, on se potřebuje. Jo, tak já vypínám telefon a jdu kusat, protože s vámi to asi nepřekušu. Takže se ozvu, až ho překušu a tohle je čerstvý syno. A to je úplně mega nebezpečný, takže si já jdu radši vypínat kameru. Takže se tím čau. Takže jsme se to překusali, celý tady tu louku sena, která není bohužel naše. Tady je Farídek, který nás docvaloval a měli jsme z toho velký strach, protože on je hrozně stuhlej. Je 4 roky nic nedělal. Proto chodí jakoby na volno, tady je krásný rybníček. A tam žere teda trávu, jo, nežere. A už volí za náma. Taková naš tlušťoušek. Tam se něčeho lekl. Takže jsme máme druhýho dafika, akorát ve větší podobě. Čau, Fary. A na ty zadky má jakovej stuhly, jenže on teďka trošku schládlo a je docela zima. A on má totiž furt nateklýho pindíka, jako lidi, vy se budete smát, ale fakt ho má furt nateklýho. Že je, Marti? A jako by má tam nějaké grče, právě proto jsme si mysleli, jestli není hřebec, ale zatím prostě není jistý, jestli je hřebec nebo ne.
Jo, to až prostě posunu, uvidíme, jestli je hřebec nebo ne. A podle toho se teda jako budeme zařizovat. Já doufám, že nebudeme mít žádnou rakovinu, protože u valachů se to často blbě, u kastrovaných valachů se to často stává, že... Tady! Tam je silnic. Tady! Běž pro něho! Dělej, otoč se, stáň! Počkej. Jde za náma? Takže... Tam je Farid, dobrý! Dobrý, Kryzo zase hnála, Farid spála. Nic se mu nestalo, žádný auto ho nesrazilo. Tak to byl šoking, jako nejsme na něho zvyklí a nevíme, jak by reagoval. Jakoby, jo, je to první zkouška, ale tohle je taková jakoby klidová zóna, relativně tady bokem od těch aut a od všeho. Takže super, mi spadl kámen ze srdce, že se mu nic nestalo. Protože to bych asi nepřežila, hned první volná výšťka a byli bychom bez Farinka, to by bylo asi blbý klid, to by bylo asi hodně blbý, že jo? Já se tady musím nějak stočit Zejna, mě protahuje nějakýma křákama. Zkouší žrát jsme tak, a dí. A já se ho snažím trošku víc pobízet, protože je takovej nějaký nevrlej dneska. Dlouho nebyl pod sedlem, no to je ono. Tak, Martia s Onouškem a Farida, který jde fakticky za náma, což se úplně mega divím, že jde za náma a je tak hodnej a hrozně mě to těší, protože to bude super, aspoň ho můžeme brát tak, jak Dafina. Jak si nepotřebuji? Nevím, vytahuje Zeus od těže. Tak, můžem. A tady jsem si vytěště. Onouška. Oboje dvoje otěže si vezmu. Tady! Dobrý den. Jo, ale já si tam toho vyvodku. Fary, kluš je za náma. Jo? Jo? Tak on už se totiž rozhýbal. Pojď. Tam je sice jídlo. Ano, to je první kvůli, co jsem všiml, že tam je jídlo. Tak to je trochu brutální. Můžeš zde fakt vidět, že tady tohle běží za náma. Nekope. Já můžu v pohodě točit, protože on mi nikam nezvedne, když jde první Zeus. A Farin cvála! Cvála! Tak my už jsme lidi doma. Chtěli jsme jít do vody, ale voda tam bohužel nebyla. Takže kluci mají jenom pěkně zablácený nohy. Zeus mi zdrhnul. Nevím, vidíte. Takže takhle zablácený nohy. Teď si jdu pro Zeusa, musím ho odsedlat, oduzdit, vynadat mu, protože se choval velmi nevhodně. Martě už má odsedlano, otuždíno, já nevím, co vidíte, protože on je docela už tma. A nevím, kolik je hodin. Tak, papo, nedr, kuni. Jo, Martě ještě otuždí Dafina verze 2. Pracovní název má Dafina. Ano, bojíme se, že nám uteče, proto se s náma vrátil. Jo, proto se s náma vrátil. Asi by zdrhnul teda spíš s Dafinem, no, než... No, ty se k němu moc nelíste, chováš se jako... Jo, buboněk. Thank you.
A přijde nám, že Farid dostal instrukce od Dafina, co má přímo dělat. Protože jsme došli a vrazil hlavu do kyble. A to dělá Dafínek. Takže z něco, já jdu odsedlat, odtudit tady to zvíře. Tady to zvíře někam musím pošoupnout. Půjče. Ty jsou tam za tou paletou. No, tady. Najednou jsi s ním kamarád, co? Před chvílou jsi na něho byl zlej a hnusnej. Takže se z toho odvedu zvířátko, opět odsedlám, odúzdím, schovám a nakrmím pod paletou na boku tam. A odsedlám, odúzdím, nakrmím, i když tady to zvířátko je dneska zlobivý. A hurá domů.